dnešní abecedě vám představím kružidlo nebo chcete-li odpichovadlo. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu nástrojové abecedy. Řemeslného seriálu, ve kterém postupně představuju jednotlivé brašnářské nástroje, říkám vám, k čemu slouží, jak je správně používat a případně na co si dát pozor. Ahoj, já jsem Vašek, průvodce světem kůže. Ten nástroj má dvě takové funkce. Tou první je vytváření linie pro následný ruční šití. To znamená, určíte si, jak daleko ty čelisti budou od sebe, tu vzdálenost si zaaretujete tady tím aretačním šroubkem a potom jednoduše jednu čelist přiložíte k hraně toho výrobku a druhou dáte na plochu té kůže a potom vytvoříte danou linii, na kterou se následně vytváří otvory. Tou druhou funkcí potom je přenos nějaké vzdálenosti, třeba klasicky rozteče u otvorů na opasku. To znamená zase určím si nějakou rozteč těch čelistí, těch hrotů a tu záretuju a potom už jenom přenesu tu danou rozteč na ten výrobek. Hroty toho kružítka z výroby často přicházejí dost ostrý, takže doporučuji pomocí nějaký brusný houby to trošku přejet a trošku to stupit, aby to nepoškrábalo tu useň a úplně to neponičilo ten povrch té kůže. Velikost toho kružítka je 120 mm a pohodlně jste schopni přenést rozteč o velikosti 150 mm, takže dostatečně velká vzdálenost. Tohle bylo kružítko, se kterým pohodlně narýsujete linii pro šití anebo přenesete určitou vzdálenost. Zaujal vás tenhle nástroj a díváte se na video mimo e-shop, tak najdete odkaz dole pod videem. Máte nějakou otázku, tak ji taky nechte dole pod videem v komentářích. Jinak už to ale bude pro dnešek úplně všechno. Díky za vaši pozornost a za váš čas, mějte se hezky a kůži zdar.